Takže vše pro Vlčice na projeví Vlčic připraveno. Jeděj, Magdi! A první překážka je... Super, jeden! Už to je něco pro diváky. Počkej, nechoď mi tam. Trať má mála skoro 100 metrů. Druhá překážka je malá bariéra. A jeděj do cíle! Takže druhá soutěžící je v cíli předávka. Byla na úrovni. Anice. Povedný kouši. Maťka, rozdělovač a cíl. No a cíli se říct, soutěží, která má na úkol převíz z místa A do místa B minimax, musí zůstat stát. Jeděj do cíle! A teď má možnost děvčica z Vlčic